vlastní a Marušku ta byla nevlastní. Matka měla raději vlastní dceru a tak ti se nesla, že Maruška roste do krásy, zatímco její vlastní matka Holena moc krásná nebyla. A jak to bývá, byla právě Maruščina krása důvodem k tomu, aby jí její Holena i matka ubližovaly. Musela doma všechno dělat, starat se o domácnost, o domek i o domácí zvířata. Macecha s nevlastní dcerou, sestrou, nedělali vůbec nic, jenom neustále Marušce ubližovali. Maruška i přesto stále roste do krásy. Byla krásnější a krásnější. A Holena s Macechou stále jí více ubližovali. Jednoho lednového dne povídá Holena. Chci fialky, běž a natrhej mi je. Ale teď v zimě žádné fialky nerostou. Bez nich se nevracej. A tak Maruška vyrazila s pláčem na cestu, šla sněhem, tělo jí zádlo a nikde žádné fialky neviděla. Najednou došla na louku, kde hořel oheň. Kolem ohně bylo 12 kamenů a na nich sedělo 12 mužů. Každý muž představoval 1 měsíc v roce. Na nejvyšším kameni seděl Leden, který zrovna vládl. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý mužové, můžu se ale ohřát. Tak běž k ohni. A co řekne Leden? Co to dělat? Teď zimě. Hledám fialky. Teď zimě. Bez nich se nemůžu vrátit domů. V tu chvíli Leden pokynul březnu, ten kýbl a rozhořel se najednou oheň a najednou všude kolem něj začal tát sníh, louka zezelenala a na ní rostly fialky. Maruško, fialky. A co řekne březen? Rychle trhej a utíkej domů. Macecha a i Holena se divili, že úkol splnila. Další den říká Holena. Mám chuť na jahody. Jdi a přines mě. Bez nich se nevracím. A tak se Maruška vydala na cestu. Všude je sníh, je jí zima a je hladová. Najednou opět zahlédla světlo a došla na louku, kde ohořel oheň. Kolem něho sedělo 12 mužů. Maruška. Dobrý den. Mohla bych se o vás ohřát? Jistě. A co se jí zeptal Leden? Co tady děláš? Takové země. Hledám jahody. Teď země? Bez nich se nemůžu vrátit domů. Leden přistoupil k červnu. Něco mu pošeptal. Oheň se rozhořel. Červen se ujal vlády. Všechno začalo nejdříve kvést a potom zrát. Najednou před Maruškou vyrostly jahody. Ne. No, vysvětlíte to jenom tak na formátku. Tohle sbírat. Aha. Pasůvka. A co řekne červen? Rychle trhej. A utíkej. A utíkej dolů. Ta
neváhala a rychle trhala. Poté poděkovala a utíkala domů. Doma se Macecha s Helenou divili, že i tento úkol splnila. Najedli se jahod a byli spokojeni. Ale tahle spokojenost jim dlouho nevydržela. Další den říká Helena. Dostala jsem chuť na jahody. Běž Ne. na Jdi do lesa jablka. a natrhni jablka. Běž do lesa a natrhni jablka. Co říkáš? Teď v zimě žádný jablka nerostou. Vezmi. Bez nich se nevrace. A tak se s pláčem Maruška vydala na cestu. Zase dlouho bloudila ve sněhu a opět došla na louku, kde hořel oheň. Kolem něho sedělo 12 měsíčků. 12 dní. Maruška se opět zeptala, zda se může ohřát a pověděla o tom, proč musí domů přinést jablíčka. Těm se žralo Marušky a tak leden pokynul září. Oheň se rozhořel a začalo všechno pučet. Poté pes, zrak, až byly vysoko na jabloni zralá červená jablíčka. Maruška jde k jablíčkům. Jenom to vyměň. A co řekne září? Rychle trhej a utíkej domů. Maruška tedy se třásla jablíčka a utíkala domů. Holeně jablíčka putala, ale nestačila jí. Co řekne Helena? To jsi je. To je světla. Ne, bez světla. Musela jsem rychle domů. Helena Marušce nevěřila. Byla rozmlsená jablíčky a rozhodla se pro ně zajít domů. Sama. A tak se vypravila na cestu. Dlouho se trmácela lesem. Byla jí zima, až vyšla na louku, kde uviděla oheň, kolem něho 12 mužů. A bez optání se začala hřát. Jdeš pohni a hřej se. Poté zase odešla. Helena odešla. To měsíčky urazilo a leden se naplno chopil své vlády. Nebe se zatáhlo a začalo hustě sněžit. Nebylo vidět ani na krok. Helena bloudila, mrzla a mrzla. Svalí slábly a klesla do sněhu. Spadni. Co? Ty a nešla. Kde je tam? Kde je ta Helena? Stresa? Nese jablky. A své? A tvé matce nepřinesení. Půjdu. Půjdu jí hledat. Macecha se vypravila na cestu, ale i ona zabloudila. Maruška starostlivě vyhlížela Macechu se sestrou první den, druhý den, ale už je nikdy neviděla. Od té doby šťastně hospodaří v chaloupce a nikdo už jí neubližuje.